Motýl, rozhlasové hry. Sláva, tak jste se dočkali. Proč jde tak pomalu? Musí zastavit ve stanici. Třeba to bude brát vodu a uhlí. Kde pak? Musím ho vypravit hned dál. Už tu měl dávno být. A kam teď pojede? Do Hytčic. A potom? Tenhle? Až do Budějic. Ale některý třeba i do Vídně. Paní Bavorová. Nikam se nehrň, Pavlíku. Ale co vy tady, Křenku? To čekáte na mě? Pozdrav pán Bůh. Dejš to pán Bůh. My se díváme na vlaky. Aha, a ty bys chtěl někam jet, Pavlíku? Do Budějic. Do Budějic? Tam není o co stát, to mi věř. Tady je lépe. Podívej, přivezla jsem cukroví. Kdo chce? Já taky. Tak mě doprovoďte domů a podělím se. Za chvíli je tma. Dobrý večer, Vespolek. Pozdrav, pánu. Tak už jste to pro dnešek odpískal před nosem. Že jste si dal na čas. Spožděný vlak do Budějic. Takže, pánové, jsem rád, že jsme se konečně sešli a můžeme začít. Není toho dneska moc a já vám slibuju, že to vezmu zkrátka. Však vím, že už se všichni těšíte vedle na pivo. Máme tu žádost od domkářů, aby mohli i na severních loukách z jara pást svůj dobytek. Já v tom potíž nevidím. My statkáři na obecním nikdo nepaseme. Můžeme domkářům víc vstříc, když za to odpracují každý něco navíc pro obec, ne? Kdo je tedy pro? Výborně. Frček se zdržel. To jen tak? Bez rozpravy? A o čem vést rozpravy, Matouši? Už užívají jižní svah a nestalo se nic zlého. A když se díky větší pastvě dobytek rozmnoží, to jim příště dáme i východní kopec. Kdo jim říkal, ať si pořizují ovce, husy a vepře, natož krávu? Už je odhlasováno. Děkuji. Dál je tu stížnost z knížecího, že snad lidi od nás ze vsi v lese berou dříví na otop i bez povolení. Já o ničem nevím. A v tom smyslu bych i správci odpověděl. Pokud tedy souhlasíte. No. Ať si hlídají své a nás nezaměstnávají. A já bych to vyzkoumal. Kdo bere na knížecím teď, bude brát příští rok na našem. No, na tom něco je. Lepší dát si pozor, než pak litovat. Brali někdy domkáři na vašem? Nebrali. Zatím. No. A dělníci z továrny? Nevím o tom. To bych si na ně posvítil. Nemějte strach. No tak, slyšíte, mistra. Napíšu, že když něco takového zjistíme, zjednáme nápravu a že jsme o stížnosti dali vědět i do fabriky. Tedy, kdo se mnou souhlasí? No. Krom Frčka všichni. Výborně. A teď k poslednímu, co je dnes třeba rozhodnout. Znovu nás všechny zvolili do obecní rady, takže nás čeká volba starosty.
Jako jediný se ucházím o starostenství já. Práce s tím nad hlavu, ale když to jiný nestojí, uvolím se zás. Hlasovat můžeme veřejně. Frečku v hlas nečekám. A rozprava nebude, Vondroušku. Jiný než já to nechce. A co když chce? O tom bych snad věděl. Tak já bych do toho šel. Ty, že bys chtěl být starosta, Matouši. Vy jste se vším rychle hotoví, jen abyste byli doma. Ale pro co zvedáte ruce, netušíte. Že nám odchází Čelátka ze služby do továrny, to vám nevadí. Starosta Vondroušek ani nehne brvou a dává hlasovat o našich společných pozemcích. Ať si ty domkáře zve na svá pole, ne na naše. Odmítá pomoci správci knížecího, se kterým jsme léta za dobře. Všechno pro přistěhovalce. Ale co pro vlastní lidi? No? Co dělá? A vy ho v tom ještě podporujete. A co tobě nějací přistěhovalci udělali, Frčku? No zatím nic. Ale čím jich bude víc, tím spíš mi něco udělají. A pak bude pozdě co řešit. Co pak jste zapomněli, že za 10 let je přistěhovalec jako náš? Že za 10 let má domovská práva? No, to je pravda. Domovské právo! Ha! Příživnictví to je! Obec má 25 hektarů luk a lesů. No, kdo by k nám nechtěl patřit? Já jsem si to spočítal. Je jich přes 20. Co tu brzy budou 10 let? Ano, přes 20. Přes 20 lidí. Když je včas vykážeme, tak nemají kam se odvolat. A musí táhnout pryč. Nic proti nim nemám, ale je třeba myslet v první řadě na sebe. To byste jen tak všechny ty lidi poslali pryč? Ty, co se nějak provinili, určitě. Na to má obec právo. Každý se nějak provinil. Sbíral dříví na obecním, lovil na knížecím, porval se, opil se veřejně. Ty jsi nic, čeho bys litoval, za 10 let neudělal. Ale udělal, neudělal, o mě nejde. Já jsem tu doma, Josefe. Jako ty. Dobře, stačilo řečí. Zapište, že se o starostenství ucházejí 2 členové rady. Josef Vondroušek, statkář, a Matouš Frček, statkář. Toho slunka si užijte. To tady zas nadlouho nebude. Po neděli přijde zima. Cítím to v kostech. Dejte pokoj. Říkám vám, od neděle začne mrznout. Ne. Pojďte, Báro, přede mnou. Já nespěchám. Na vás doma čekají děti. Děkuju. Jak vy to děláte, Mourová? Že víte vždycky napřed, co se chystá. No ne, vy jste snad věděla i to, že Frček bude starostou. To jsem nevěděla. Mě politika nezajímá. Od toho mě chrám ruka pálně. No, prý všichni statkáři pro něj hlasovali, krom Vondrouška, pochopitelně. Jo. Ale ještě někdo pro něj musel zvednout ruku. Zvolili ho skoro jednomyslně. Žák, ono jim brzo dojde, co provedli. Nenasazujte hned, Bavorová. Co by Frček nemohl být starosta? Hospodář je přece dobrý. Co tady Křenková může jistě potvrdit? Ta ho zná. Já, že ho znám. Tak byla jste u něj ve službě, ne? To byla. No tak vidíte, vám jeho volba neublíží. Ještě vám to možná prospěje. Známosti nikdy neškodí. Co já vím, tak se Frček nechal slyšet, že se bude starat, aby se s obecním majetkem líp nakládalo. A taky, že se podívá na domovské právo, aby ho dostal jen ten, kdo si ho zaslouží. A já s tím souhlasím. No poslední dobou se na obec tolik cizích lidí nalepilo. Musí se tomu postavit nějaká hra. No, prosím vás, jaký pak vlastní a cizí? Jsou snad Křenkovi cizí? No taky se mu přišli za prací a kdo proti ním můžete říct křivého slova? Nejlepší nájemníci, co jsem kdy měla. Křenkovi jsou slušní lidé, na ty Frček jistě nemíří. Tak s pánem Bohem. S pánem Bohem. S pánem Bohem. Thank you.
No, pojďte, Báro, pojďte. Bože, to je psota. Pozdrav pán Bůh. Pozdrav pán Bůh. Kdo je to? Dobrý večer, starosto. A kde vidíš starostu? Tady žádný starosta není. Váša to tak nemyslel, pan táto. Jen vám chtěl říct... Ale Josefe, si jak malej. Jen pojďte dál. Jestli jdete za starostou, tak to musíte k Frčkovi. Dej s tím už pokoj. Byl jsi starostou, teď nejsi, příště třeba zase budeš. No, jistě, že budu. Protože poznají, co je Frček záč. Tak se uklidni. Práce máš na svém dost, nemusíš pořád starostovat. Ať si to zas užije někdo jiný. Napít mi dej. Ale ne vodu, něco ostřejšího. Zahnat tu pachuť musím. Že už ji zaháníš skoro týden, Josefe. Všem nalej, nikdo to nebude mít snadné. Já nebudu. Já už nepiju. Všechno špatné měl z toho pití. Vždyť víme, Barčo, ale dávno se napravil. Nemám pravdu? Tak na zdraví. Na zdraví. Tak, co byste rádi? Přišli jsme se s vámi poradit, co dělat, když nás skutečně vypovědí. A to jste kde slyšeli, že by vás někdo chtěl vypovídat? Po vsi se říká, že Frček chce vystěhovat všechny, kdo by mohli mít za pár let domovské právo. Ale co se má, co po vsi říkat? Dokud rada jedná, nic nemáte vědět. Zítra se poprvé scházíme s Frčkem v čele. A to bych se na to podíval, aby se někdo poctivý vypovídal. Jedna věc se říká před volbama a další potom. I Frček potřebuje pracanty na statku. Šel by sám proti sobě. Já se tenkrát nenechal k těm kaprům uvrtat. To byla chyba, to máš pravdu, Vašku. Pro pár ryb z knížecího a těch pár šupů, co byste za ně dostali. A nakonec si pro vás všechny přišli četníci. Ale nebyl tam Vašek sám. A těm druhým teď nehrozí nic. To jsou starou sedlíci. Proč by měl Vaškovi z toho zůstat vroubek? Všecko si odseděl. Podle zákona už je čistý. Dopustil se krádeže na území obce. A za toho Frček vypovědět může. Nevěřím, že by to Frček udělal. Zrovna vám, Báro, znáte ze služby. Nebyl k tobě spravedlivý. Spravedlivý hospodář to on je. Ale umí být i krutý, když se mu člověk znelíbí. Krutý je snad silné slovo. Páře nikdy neodpustil, že mu odešla ze služby. Bolestivě jí to dal znát. To jsi mi nikdy neřekla. A taky z dobrého důvodu. Není, kdo by to dosvědčil, takže jako by se to nestalo. Snad se o tebe Frček nepokoušel, když si u něho sloužila. Proboha, to ne. Nic takového to nebylo. Jenom... Co se stalo, je lepší zapomenout. K ničemu to není. Je to zkrátka hlupák, ten Frček. Hlupák to je a zlé v lidech probouzí. Ale vy se ničeho nebojte. Vypovězení musí posvětit v radě většina. A v tomhle nejsem proti Frčkovi sám. Tak přidej! Hojto! No? Kdo je s tebou vzadu? Máte tam málo roztopeno. Tak by se mě toho pošli! Sikora, Klein, dozadu k Bavorovi. Rozfajrujte to. Vašek to vzal dneska za mistra. Nejspíš. Dělám, co je potřeba. Jestli máme dneska ještě vypálit a pak vyhrabat jednu pec. Že se jim tady pořád tak dřeš, Vašku. Za pár dní tu nebudeš. Co ti na tom sejde? Proč bych tu nebyl? Tebe ještě nevypověděli? To se netýká všech.
Podroušek vzkazoval po zasedání, že my, kdo tvrdě pracujeme, se nemáme čeho bát. Já ho dostám. Já už taky, Vaška. Do pár dnů se máme spakovat. Cože? Ale potichu odsud nepůjdeme. Už včera Frček viděl, že si nenecháme všechno líbit. A dneska... Snad po práci, chlapi. Tady všichni slyší. Kdo? Bavor? Ten nic neřekne, když mu žena nedovolí. A co nám ještě můžou? Vypovědět nás. Vašku, včera jsme si podali Frčkovo prase. A dneska by možná nějaká jiskra mohla uletět k němu na střechu. Máš štěstí, že takhle je. Říkali, že ti, co pracují, nepůjdou. Pozor, kde se mistr? Fenek a Bavor zůstanou. Ostatní se mnou. Co se děje? Máme práce nad hlavu. To řekněte četníků, pánové. A jestli se to prokáže, tak plat po mně nechtějte. My jsme nic neudělali. Tak běžte, pohyb. Jako kdybych se u pecí nepotil dost. Ještě četníky. Kvůli vám mám za zády. Co tu chodí ve tmě? Promiňte. Dobrý večer. No. Proč utíkáš? Jdu domů z práce. A kdo jsi? Vašek Křenek. Jdu z továrny. Zatracená tma. Nepoznal jsem tě. Dobrou noc. Počkej, počkej chvíli, kam se ženeš. Ty jsi mě poznal, že? Poznal, starosto. Pustte mě, spěchám domů. Něco jsem ti chtěl, Křenku. Něco pro tebe mám. Do kapsy jsem to zbalil na úřadě, abych tady v hospodě všem ukázal, že já své slovo držím a výjimky nedělám. No, když tě tu vidím, tak ti to rovnou dám. Tak, tady. No, jen si to vem. No, vidíš, doručeno. Děkuju, starosta. Děkovat nemusíš. V hospodě je světla dost, tak jestli chceš, rovnou můžeš ten list otevřít. Vím, co v tom je. Vypovídáte nás z obce. To jsou mi čáry. On to ví. Ani se tam podívat nemusí. Chlapi v továrně ho taky dostali. Ti, co se mi vloupali do chlíva pro vepře? S dobrou partou se to vídáš. Jestli i ty v tom nejsi namočený. Já se s nima nikde netahám. Ale když berete někomu střechu nad hlavou, tak se nedivte, že zařve. A nechte mě už. S Bohem. Ne, počkej, počkej, Vašku. Zlobíš se na mě, co? No jo, nedivím se ti. Ale to máš tak. Nejde o tebe. Uvaž sám, jak by to bylo, kdybyste nám tu všichni s tolika dětmi zůstali v obci. A když to samé řeknou i jinde? Ale neřeknou, obživu si najdete. A abys viděl, že je to nutnost a ne nic osobního, zvu tě na pivo. Děkuju vám za pozvání, ale Bára mě čeká s večeří. Musím jít. Po večeří bez tebe a ty povečeříš se mnou. Pojď, zvu tě. No tak, Křenku, nebuď takový. Je mi to líto. Omlouvám se tobě i Báře. No víš, tenkrát ta mrzutost s ní. Přece ti to říkala, ne? Dobrou noc vám přeju. Tu mi dáš, až se rozloučíme. To jsi takový pán, že si se mnou nedáš ani pivo. Jednou si se mnou, dej a pomůžu ti. Za dobrou cenu od tebe koupím prase, chceš? Tak jako tak ho budeš muset prodat, abyste měli na cestu. Jiný by toho zneužil a dal za něj málo. Já ne. Děkujeme, starosto. Ale musíme to zapít. Potom ne. Zařekl jsem se, pít nezačnu. A já se taky zařekl. Jinak dohoda neplatí. Tedy dobrou noc. Slouchej, Křenku. Teď jsem tady starosta já. Měl bys to mít na paměti. Co já chci, se stane, a co nechci, to se nestane. Ale prosit tě nebudu.
Až ti uběhne lhůta, co máš v tom dopise, půjdeš odsud nebo nepůjdeš, podle toho, jestli to já budu nebo nebudu chtít. Obec jsem já! Vašku, už musíš vstát. Vašku, slyšíš mě? Volají vás do továrny. Barčo. Kolik jsi přišel? Měl jsi mě probudit. Chlapi z naší směny, co si provedli Frčkovi, tak si je odvedli. To se všude povídá. Primu zabili a vyvrhli vepře hned na dvoře. Museli jsme s Bavorem zůstat do noci. Podej mi košili. Oblečení máš ještě pořád mokré. Zůstaň dneska radši doma. Venku bude hůř než včera, ještě mi onemocníš. A co budeme dělat bez těch peněz? Za zpoždění jsou pokuty. Bez jedné zlatky se obejdeme. A z čeho zaplatíme stěhování? Kam by se stěhoval? Vypovídají nás přece, Báro. Ne, to ne. Ženské říkali i Vondroušek, všichni, že... U kamen jsem nechal dopis. Cestou se div nerozmočil, ale přečíst se dá. Sám Frček mi ho včera vrazil do ruky. 14 dní máme. A s Bohem. On je teď obec, to řekl. Prý teď může rozhodnout, kdo zůstane a kdo půjde. A my jdeme. Dobře. Jestli máš jít, tak běž. Povíme si to v poledne. Obědvat dneska nepřijdu. Dej mi kus chleba, v obchodě si koupím salám. Tak ty vydělané peníze zase utratíš. Dám ti k chlebu kus síra a radši to ušetři. Síra se nenajím, budem tam do noci. Salám si ještě můžeme dovolit. Tak tam radši vůbec nechod. Snad jsem ti řekl, že musím. Tati, můžu dneska s tebou. Ještě spínkej, Pavlíku. Půjdeš s tátou jindy. Za 2 týdny ani věci nezbalíme. A co děti a... Kam půjdeme? Nepláč. Jak říkal Frček, třeba se ještě rozhodne jinak. Třeba nás chtěl jenom vystrašit, ale nakonec nás nevypoví. Myslíš, že si to ještě rozmyslí? Dáš mi ten chleba? Tady máš. Ten salám si kup. Trochu ti ho nechám, aby ses mi neztratila před očima. Tak dobře. Mrzí mě to, Báro. Kam půjdeme? Když Vašek nenajde rychle práci, pošlou nás do jeho rodného Velenova. To se i Váša bojí tam. Jeho tátu nechali v mrazu zemřít. Nikoho, kdo by nám pomohl, tam nemáme a o práci tam ani usedlí nezavadí. Než tam někde v zimě žebrat, to radši s dětmi skočím. No, neříkej, čeho bys litovala. Dneska se ti zdá všechno zlé. Ale ono se to nějak vyvrbí. Děkuju vám. Vy jediná jste tu pro mě od jak živa byla. Nikdy jste mě za cizí nepovažovala. Za to jsem vám vděčná. Jen nestrácej víru. Dobrých lidí je na světě víc než těch zlých. Musím už domů za Karlíčkem. Usnul, než jsem šla. Třeba se to ještě změní a... Frček si to rozmyslí. Říkal, že je obec je ona. Může to být ještě jinak. No však. Hlavně chladnou hlavu. Na, tady si vem koláč pro děti. Cože to? Bára už jde, Josefe. Pořád tam sedí a tou volbou se užírá. Nikam ať nechodí. Stát! Cože to Frček řekl? Obec to, že je on? On, že může zařídit, aby tu Váša zůstal, i když ho obec vypověděla? Prý řekl, že bude-li chtít, Váša tu zůstane a nebude-li chtít, tak ne.
Tak jsem se nepřeslechl. To je ale drzost. Tomu ty nevěř, moje zlatá holka. Frček není žádná obec. To se mu ještě dokáže. Obec je obec. To jsme my. Všichni. My. Tady usedlí. Možná to úplně tak neřekla. Já u toho nebyla. Taková drzost. Frček, že je obec. To je pohrdání. Až tohle povím těm všem, co byli na jeho straně, to je probudí. No to ne. Neříkejte nic. Ještě se nám pomstí za to, že jsme si na něj stěžovali. Ale neboj se zás. Josefe, snad by vážně bylo lepší nechat to plavat. Tomu vy nerozumíte, ženské. Nevíte, co je obec. Obec je všecko. A kdo říká, že je obec on, je horší než vlk. A takovému je třeba zuby vylámat. Mohl bych s váma pár slov, mistře? No, co se děje, Křenku? Ale rychle. Říkal jste, že dneska bude dvojitá směna. I s těmi nováčky. No jinak se ti noví nezapracují a bez těch tří pitomců, co si odvedli četníci, práci nestihneme. Potřeboval bych teď trochu volna. Vypověděli mě z obce. Já o tom vím. Snažil jsem se tě v obci udržet, ale Frček si to stejně prosadil. Převahou starosty. Tak mi dejte aspoň volno, abych si našel novou práci. Nemůžu tě uvolnit. Přece vidíš, kolik je tady práce. Když ji nestihneme, budu zodpovědný já. Tak zítra nepřijdu a neřeknu vám nic. Když zítra nepřijdeš, Vašku, tak už nemusíš chodit nikdy. Ale s výplatou nepočítej. Tak to vám krásně děkuju. Ženu mám a tři děti. A dva týdny na to, abych sehnal novou práci a bydlení pro nás všechny. Řekněte mi, jak to mám udělat, když jsem od božího rána až do noci tady u pecí. Vašku! Pojď už zpátky! Nenech mě tu s něma! Nebo tu zase vyjasne! Počkej, Vašku. Omlouvám se. Z práce tě na celý den nepustím. Ale to za učení nových vám s Bavorem vynahradím. Tobě zaplatím víc než jemu, ale tomu neříkej. A teď už běž. Bez tak tady zase budeme celou noc. Zdrav pán Bůh. Pro pána to jste vy, Bavorová? Kdo jiný? Vylekala jsem se vás. Potřebujete něco? Ale nic, nic. To je venku mráz. Snad ti naši muští v noci dojdou a nezlomí si někde nohu. Základ jsou dobré boty, to je hlavní věc. To ano. Dobré boty a všechno je v pořádku. Já už půjdu. Vyběhla jsem od dětí. Možná jenom chvilenku ještě, Křenková, protože proto jsem k vám taky šla. Jednu otázku bych na vás měla. Vím, že máte v dopise vyměřeno 14 dní na odchod, ale chtěla jsem vás požádat, jestli byste to nemohli provést krapet rychleji. Víte, za týden by se mohla místo vás nastěhovat jiná rodina. Vidím, že jste zaražená a chápu, Báro. Ale peníze, co jste zaplatila, bych vám samozřejmě vrátila. I za tenhle poslední týden. Víte, takhle mi odejít, i když to není vaše vina, to je čára přes rozpočet, to musíte sama uznat. Tak nakonec je pravda, že si za to Vašek přece jen může, že je vypovězený. Kdyby tenkrát ty ryby z knížecího netahal, měl by teď silnější postavení, to objevíme. Je mi to celé líto, ale teď byste mi moc pomohla, kdybyste do 5 dnů byt vyklidila. Co?
Ale kam bychom šli? Poptala jsem se po okolí a něco by se jistě našlo, s tím si nemusíte dělat starosti. To bych zařídila, abyste pár dní před odjezdem mohli ještě někde zůstat, protože byste mi tím moc pomohla. Myslela jsem, že nás máte ráda. Říkáte, jak jsme vzorní nájemníci. To jste? To jistě ano. Tak co, můžu s tím počítat? To ne, stěhovat se dřív nebudeme. Aha. Dobře. No, smlouvu máte platnou, vyhodit vás nemůžu. A přemlouvat vás asi nemá smysl. Máme toho i tak s vášou nad hlavu. Přece pochopíte, no, že... já jsem si taky myslela, že vy pochopíte, ale dobře. Držme se smlouvy. V tom případě ten chlívek na vepře jsem vám přenechala jen na dobré slovo, ten ve smlouvě není, takže ať je zítra prázdný. Něco za něco, nic za nic. Říkala jste, že nám včas řeknete, když ho budete potřebovat. Tak vám to povídám. Zítra, ať je prase pryč. Možná nás přece jen nevypovědí. Nikdo by nebyl radši než já. Dítě vám brečí, není co dál vykládat. Vašku? Křenku? Jsi doma? Vašek tu není, starosto. A? No a to nevadí. Stejně jsem přišel hlavně za tebou. Co tu chcete? Omluvit se ti chci za to, jak jsem ti tenkrát ublížil. To nebylo dobře. Tak děkuju, starosto. Odpouštím vám a teď běžte. Nechci, aby mezi námi zůstala nějaká křivda. Báro, já proti vám nejsem, ale musím hájit zájmy obce. A v jejím zájmu není živit vás a vaše děti a všechno na úkor těch dříve usedlých. Buďte potichu. Děti mi zrovna usnuli. Koupím vašeho vepříka. I když to se mnou Vašek nezapil, nemám mu to za zlé. No, pojď a ukaž mi ho. Tak už je to jisté. Přece nás vypovíte. Obec se shodla. Většina hlasovala. Ale říkal jste, že vy jste obec. Že když budete chtít, tak... tak mi ho ukaž. Koupím ho třeba hned. Abyste ulevil svědomí? A i kdyby, tak jako tak z toho jenom získáte. Tak tady je. No, to není zrovna vzorné. Do chlíva mu teče. Stlaní má mokré. Byl by větší, kdyby měl teplo. No co už. U mě se spraví. Viď? Kolik za ní chcete? Řezník nám dával 25 zlatých. Řekla bych, že je to málo. Řezník ho taky chtěl hned zabít. Já si ho vykrmím. Abys neřekla, dám ti 30. Domluvím se s Vaškem. Není ti to dost? Ale je...
Vy dobytku rozumíte? No? Já jsem spokojená. No, tak domluveno. Vyplatím tě hned. Znova se k vám na kopec strmácet nebudu. Ale lepší by bylo, abych to s Vaškem... Co? Tak tedy dobře. No, vidíš. 3-4 dny mi ho tu ještě musíš nechat, než si pro něj zařídím chlév. Všechno mám teď obsazené. Ale starosto... Co pak zase škemráš? Vždyť si řekla, že jsi spokojená. To jsem... Jen, jak sám říkáte, ten chlívek je chatrný a kdyby se něco stalo, cože? Tak... Cože řekla ta ženská? Slyšela jsem dobře. Slyšela jste určitě líp než já, jak tu u nás postáváte. Je to tu moje, co bych nepostávala. A pomlouvat si takhle svůj majetek nenechám. My na něj tvrdě pracovali. No, ukázala jste se, Křenková, jen co je pravda. Ano, teprve, když jeden potřebuje pomoc, zjistí, co jsou lidi zač. Co pak se na ní takhle sápete? Vždyť je to pravda, že chléb je vlhký. Vlhký? Suchý je, že suší být nemůže. Že v něm ona neumí držet prase v suchu, není moje vina. Ale co chcete? Vepře si pořídí, ale na stlaní už nemá. No jo, taková steleleda pomluvami. A ještě člověku nedopřeje pořádného nájemníka. Nevíte, co je to za zlost, starosto, muset si držet nájemníky. Vy toho namluvíte víc, než je třeba, Bavorová. Nechte Křenkovou na pokoji. A podívejme. Vypovídáte je z obce, ale proti mně se jich zastáváte. Proč jste na nás najednou taková? Nic jsme vám neudělali. Ať si mluví, Barčo. Pojď se mnou. Já ti peníze vyplatím a za 3 dny si pro prase pošlu. Pošlete si pro něj hned? Chlívek je můj a Křenková ho ve smlouvě nemá. To prase musí jít pryč hned? No, nebo ho sama vyženu. Tak pač, teď už je toho ale dost. Vy zapomínáte, že starosta obce je úřední osoba. Aha. Ještě ceknete, dám vás zavřít. Opovážíte-li se to zvíře vyhnat, bude vás ten špás stát víc peněz než 3 taková prasata. Rozuměla jste mi? No, tak rozuměla. Dobře, dobře. Pojď, Báro. Peníze ti dám u tebe doma. Tam nám Bavorka nebude dýchat dozad. Nevím, něco ho trápí. Ach, můj bože. Kačenko, doběhni dolů k Růžičkové. Řekni jí, aby hned přišla. Řekni, že Karlíček má psotník. Kdo to je? Neznám jí. Znáš ji, nebuď hloupá. Byla tu, když se Karlíček narodil. Řekni, ať jde rovnou s tebou. Mami, venku už je tma. No, tak je tma, jdi už. Já se bojím. Ty jsi ale hloupá. Půjdu sama, ty aspoň hlídej Karlíčka, ať tolik nepláče. Spalo ve zdraví, zase vstal za křesťanské děťátko. Amen.
Co pak nás neslyšíte, Bavorová? A co mi lezete do domu? Křenkovou jsme přivedli, pohmoždila si nohu a sama nedošlápne. Zlomila si ji, nebo co? No, možná, že i ano. I když já si tedy myslím... A vy jste ji přivedli? Ležet jste ji měli nechat, mrchu. Vyběhla za... Já vím, za kým vyběhla. Za frajerem. Co byste nemyslela? Však to byl dnes u ní. Celé odpoledne se s ní zdržel. A je to ženatý člověk. Kdo, prosím vás? A kdo jiný než Frček. Ne, to přece není možné. Co koupil od ní vepře za 30 zlatých a přitom má cenu sotva 20, když ho prodat musí. No, ale přede mnou jí ty peníze nedal. Zavřeli se spolu do světnice a skoro půl hodiny tam spolu zůstali. Ježiši Krista. No, co tomu řekne starostová? Proboha, koho by to napadlo? A Křenkové to asi nebylo dost a vydala se za Frčkem zas, když zjistila, že se naši chlapi dneska zdrží v továrně. V tom se asi mýlíte, Bavorová. Neběžela za starostou, ale za Růžičkovou. Chlapeček má psotník, hru, zase podívat, jak jim to škubá. Proto to dítě tak křičelo. Tak co mě zdržujete? Musíme mu pomoci, to je bez řečí. Uzdraví se Karlíček, mami. Ano, Kačenko. Bude to dobré. Je, teta Bavorová. Ukažte mi ho, Křenková. Děti, běžte stranou. Na psotník je hlavní vyčistit střeva. Máte teplou vodu? Na plotně ještě je. Tak, lněný olej a injekci jsem přinesla. Proč nám pomáhat? Ještě, že jsme pro Bavorku došli. Ta si ví rady. Pravda, tomu ona rozumí. Mám to vyzkoušené. Dvě děti mi umřely na psotník a dvě se uzdravily. To je mi líto. To je život, Křenková. Litovat mě nemusíte. Ale to, co povídá o Frčkovi a Křenkové, to bych se nenadála. Dobře to dopadne. Bavorová je klepna, ale spravedlivá. Že by Frček a Křenková spolu... Nevěřím. Tak. To není pravda. Děkuju vám. Bavorová nelže. Neděkujte. 30 zlatých za vepře, když nestojí ani za 20. Udělala to, aby je nevypověděli. Dobré ráno, Křenkovi. Jste vzhůru? Dobré ráno. Bára a děti ještě spí. No, nedivím se po tom všem. Karlíček je v pořádku? Taky klidně spinka. Zaplať pán Bůh. Tak vidíte, vše se v dobré obrací. Přišla jsem Báře pomoct se snídaní, kdyby pořád nemohla na nohu. Tak se nezdržujte. Za chvíli vás budou volat do továrny. I když s těmi penězi od Frčka byste si taky mohl dát den pohov. To nejde. Je nás málo. A... co sem vůbec pletete starostu a peníze? 30 zlatých vám přece vyplatil za vepře. A to je už slušná cena. Já vám je přeju. Na pomluvy nic nedejte. Nevěřím, že by se někdo jako Bára zapomněl. A navíc s Frčkem. Nebo byste si snad všiml, že by mezi nimi něco bylo dřív? To jste vy, Mourová? Počkejte, zaspala jsem. Hned jsem u vás. Zůstaň ležet a řekni mi, co to tu slyším. Bára vám ještě neřekla, co se včera stalo. To nic není, Vašku. Bavorová roznesla pomluvu. Pomluvu, no. Ale přece jen jste tu spolu byli hodinu zavření. Povídá se tedy. Jděte domů, Mourová. Už jste nám pomohla dost. Přišla jsem s dobrou vůlí, po sousedsku. Ale vy si teď asi máte sami co povídat. Ven! No, no. Co se děje, tati? Spinkej, Kačenko. A ty, Pavlíku, taky. Ani muk. Uklidni se, Vašku. Všechno jsem ti chtěla říct. Nic vážného se nestalo. Hlavní je, že Karlíček je v pořádku. Že jsi vzala 30 zlatých od Frčka, to tedy není pravda? Koupil si od nás prase, nic víc se nestalo. Nic se nestalo? Ty děláš, jako bys věřil, že bych se snad vůbec byla schopná Frčka dotknout. Tomu já nevěřím. Ale že i přes to, co ti udělal, co nám udělal, jsi od něj vzala peníze, to mě udivuje, Báro. Tomu se divím. Máme teď na cestu a stěhování. Za pomluvy neprodáváme. Vezmeme peníze a odjedeme. Už není zbytí. Komu na tom záleží? Mně, Báro.
Radši dát prase zadarmo, než poslouchat, jak si tě berou do huby. Kdo mě zná, ten těm nesmyslům přece neuvěří. Jak mi bude líp, zajdu k paní mámě Vondrouškové a povím jí, že... Kde máš ty peníze? Ty peníze potřebujeme. Kde je máš? A co? Ty ses dočista zbláznil, Křenku? Má to svůj důvod. Všechno se dozvíte, ale ne ode mě. Jaký důvod? Já tomu nerozumím. Chtěl jsem vepře a tak jsem si ho koupil. To je moje věc za kolik. A já vám děkuju, ale ty peníze si nechat nemůžu. Křenku, nějak se na vás už nezlobím, tak mi to taky odpusť. Nechtěl jsem nikdy Báře ublížit. A jestli vám může pár zlatek pomoct, tak vám je za toho vepříka rád dopřeju. Nebuď loupý. Tady je zpátky všech vašich 30 zlatých. Aspoň bude i vaše žena pak vědět, že ty pomluvy jsou lež. No co, takhle mi hodit peníze, to je urážka. Za mou dobrou vůli. No, prosit tě nebudu. Jsi blázen, abys věděl. Hotový blázen! Nedal by si nic. Nic mu nenabízej, ať mu dá frček, když jsou teď kamarádi. Ale Josefe... Nový starosta, nové přátelství, že? Myslíš, že nevíme, s kým se pachtujete? Komu prodala Bára vepře a za kolik? No, chytře jste to navlíkli, všechna čest. Vím, co se po vsi o Báře povídá, ale tomu nesmíte věřit. Není to pravda. Smíme, nesmíme, máme vlastní rozum. Frček ti napovídal, že je obec. Že tvé vypovězení je jen cár papíru, když on bude chtít. A ty věříš, že se nakonec ustrne a nechá vás tady, ne? No řekni, no. Vidíš, nemáš slov. Jak se říká, udělej se z medu a vosy tě sežerou. Mouchy, Josefe. A nech Vaška taky promluvit. A co nám bude nalávat? Dokud jsem byl starosta Vašku, držel jsem nad tebou ochranou ruku a ty se zdržel mě. Teď se list obrátil. Obec je on, jak říká, a ty mu to věříš a držíš se ho. A on se za to drží, to je žen. Takový hnus. Ale přece si nemyslíte. Nedivím se, Bavorové, že vás nechce v domě. No kdo by chtěl něco takového pod střechou? No uvidíme, jestli vás tady Frček udrží. Protože já sám se teď zasadím, aby vás vypráskali. V životě mě nikdo tak nesamal jako vy. Přišel jsem vám jenom říct, že jsem starostovi ty peníze vrátil. Vyhodil mě jako blázna. Třeba to pomluvy utne, třeba ne. Ale Barča nic neudělala. Ničemu z toho, co se říká, nevěřte. To je dost, že jdeš, Vašku. Čekám tady na tebe. To jsi nemusel. Nejdu do fabriky, ale na nádraží. A proč něco neřekneš? Už včera mistr zuřil. Ptal jsem někde si. Nevěděl jsem, co mu mám říct. Neříkej mu nic. Bude se mě ptát. Víš, že jsme sousedí a držíme spolu. Mě dva. Od kdy? Přece od jak živa Vaša. Věřit mistrovi, že bych i do práce přišel. Peníze potřebujeme. Ale kvůli vám jsem nemohl. Musím do Klatov nebo ještě dál hledat si novou práci. Kdo ví, kde mě vezmou, když o nás jdou řeči, co tvoje žena rozšířila. No co tak koukáš, Vojtěchu? Ty sousede. Nevím, co ti mám na to říct. Mně nic říkat nemusíš. Své ženě bys měl. Ale té ty se bojíš, co? S ní je to těžké, to víš. Ale zlá není, k vám byla vždycky spravedlivá. Spravedlivá. Když nás i s dětmi chtěla předčasně vyhodit z bytu, jenom aby netratila. Nechtěli jste jít, tak jste nešli. Žena jasně řekla, že zůstat můžete. Zaplaceno je. Jenom to prase muselo schlívku ze dne na den pryč, aby se nám za to pomstila. Však ho tvoje žena hned prodala Frčkovi a Královský jí zaplatil. Za co všechno asi? Co? Ještě slovo. A zmaluju tě, že ti ta tvoje drbna doma nepozná. Moje žena a tě jakákoliv tak drby neroznáší. Drby ne! Těch 30 zlatých jsem Frčkovi vrátil. A prodal z prase za 10 řezníkovi. To už každý ví, jaký jsi hlupák. A víš, co ještě si všichni říkají?
Kdyby na těch řečech o báze a Frčkovi nebylo nic pravdy, tak by mu Přenek ty peníze nevracel. Bříško má měkké, horkost žádná. Spal dobře? Včera už skoro celou noc. To je dobře. No, zabalte si ho. U těchhle malých dětí, jak rychle nemoci přijdou, tak zase odhydou. Zaplať pán Bůh. A co vy, raubíři, kdy zas půjdete na vlaky? Tatínek s námi teď nemůže. Schání práci. Dala jsem péct buchty, tak vám pak donesu. Proč jste na nás milá, Bavorova? Děti za své rodiče nemůžou. Vy jste, jaká jste, ale je trestat nebudeme. Myslíte si o mě, co není pravda? Nic z toho, co tvrdíte... Nebudeme se hádat. Ještě mi ukažte vy tu nohu, když už jsem tady. Je to lepší? Vyměním vám ten obklad. Páro, za chvíli tady bude. Kdo, pro boha? No, Frček. Stěží jsem ho předběhla. Jestli chcete, tak tu zůstanu, aby se o tom zas nešířily nějaké nepravdy, jak má Bavorová v oblibě. A řekněte mi, jak to bylo. Mě můžete. Sápal se na vás, starosta. Všude se vás zastanu. I teď před ním. Jen musím znát celou pravdu. Mě můžete věřit. Já nejsem lhářka jako Bavorová. Pozdrav, pán. Ježiši Kriste! Vy jste tu? Já už jsem na odchodu, vidím, že jsem tady zbytečná. Vy už se tady toho ujmete, Mourová, ne? Vy jste přišla pomoct. Já jen roznáším drby. Dobrý den ve spolek. Dobrý, a nashledanou. Počkat, nikdo nepůjde nikam. Mám vás tu obě, vyřešíme to rovnou. Dneska je tady obecní zasedání? Že o tom nevím, když je to v mém domě. Zopakujte, co jste řekla tady o báře a o mně. Mourová jsem doběhla, aby o něco nepřišla, tak nám bude svědčit. Já už půjdu. Já jsem jen, kdyby bylo potřeba s něčím pomoct... Jste zvědavá, proto tu jste. Tak poslouchejte. A vy mluvte, ženská. Vy mi nemáte co poroučet. Nejste soud. Ale dobře. Řekla jsem to, co by řekl každý, kdyby vás viděl, jak jdete k ženě, jejíž muž není doma. A při odchodu jí dáváte peníze. Klidně si mě zažalujte, ale pravda je venku. Všichni slyšeli, co jste řekla. Vy taky, Mourová. Já nic neslyšela. Sama jste ty řeči roznášela. Jak mi to nedosvědčíte, zažaluju i vás. Já? Že jsem něco řekla? Já? Mlčte! Pod přísahou dosvědčíte, co Bavorka řekla. A ty, Barčo, na ní podáš žalobu. Tobě ublížila nejvíc. Jinak se neočistí. Mějte slitování, starosto. Nikdy jsem před soudem nebyla. Nepleťte mě do toho. Nebuď pitomá. Nemohu ji žalovat. Zachránila mi dítě. Tobě možná nevadí, Báro, co o tobě povídají. Ale já na sobě špínu nenechám. Budeš tuhle ženskou žalovat dobrovolně? Nebo tě k soudu dotáhnu násilím? Já ji žalovat nebudu. Na dosmrti ji budu vděčná, i když mi ublížila. Jste všichni zatracená, mizerná paka. Ale tohle není konec. To si žádná nemyslete. A vás by Bavorová za ten jedovatý jazyk měli přibít na kostelní vrata. No, uvidíme se u soudu. Počkej, dělá mě, starosto. Já k soudu nemůžu. Já nic neviděla, nic nevím. To, co si myslíte o mně a o Frčkovi, se nestalo. A proč by vám jinak takovou částku Frček vyplácel, Báro? Zrovna Frček, o kterém každý ví, jaký je. Snad, že se styděl za to, co mi kdysi provedl. Slíbila jsem Vaškovi, že o tom nikomu neřeknu. Nikdo mi to nemůže dosvědčit. Buď řekněte... Nebo si to sebou odveste. Jak sama chcete. Když jsem u Frčka sloužila, choval se ke mně dobře. On i paní máma Frčková. Pak jsem si našla Vaška a chtěla ze služby odejít a tím jsem ho urazila. Že prý se štítím práce a nevážím si jejich dobroty, když jdu za nějakým žebrákem, který mi akorát nadělá děcek a nic z toho.
Ale Vaša byl pracovitý a staral se a všichni nás tady měli rádi. Nejvíc Vondrouškovi. Ti nám pomáhali ještě, než se stal pan táta starostou. Já vím. Kolik let jsem se s Frčkem nikdy neviděla. Narodila se Kačenka, pak přišel Pavlík. Než Vondrouška zvolili poprvé starostou, nemohli jsme jen tak chodit na trávu na obecní. Ale pak nám dovolili pást a sekat na jižním svahu. Jednou v létě jsem šla pro trochu trávy a Frčka jsem tam potkala. Napřed začal jako ženic. Jak se mám? Řekla jsem, že dobře. Jestli prý už lituju, že jsem od něj utekla ze služby. Řekla jsem, že mě to nikdy ani nenapadlo. Toho, kdo ví, proč rozčílilo. Začal mi nadávat do luder zlodějských. Křičel, ať hned táhnu z obecního. Na co prý tolik trávy potřebuju, když nemáme dobytek a bydlíme v nájmu. No, pravda, že? Řekla jsem, že nejsme žádní zloději. Že máme kozu na mlíko pro děti. A že pro ní si tu trávu odnesu. On na to řekl, že takový parchanti si bez tak zaslouží, než pochcípat. Že se množíme jako myši. To mě strašně zamrzelo. Řekla jsem mu, že děti jsou boží dar a že by to měl vědět. Sehnula jsem se pro tu trávu a on mě začal tlouct jak smyslů zbavený. Do hlavy, po zádech, do prsou. Padla jsem na zem a zakryla si obličej. Tak do mě kopal. Bála jsem se hlesnout. Myslela jsem, že tam na té mezi už zůstanu. Pak přestal a šel pryč. Bůh vás viděl, jak jste do prsou kopal matku, která kojí nemluvně. Ani jsem nevěděla, proč jsem to řekla, ale řekla. On se zastavil. Nepodíval se na mě, ale myslím, že toho litoval. S Vaškem jsme se domluvili, že nikomu nic neřekneme. Nevykládala bych to ani vám, ale chtěla jsem, abyste věděla, jak to s Frčkem všechno bylo. Tak svět už stojí. Někdo může i cizí ženu zbít, k nikomu nemít slitování. A přesto se stane starostou a bude ostatní učit, jak správně žít. Už mi věříte, že se mezi námi tady doma nic nestalo? Ať si každý věří, čemu chce. O mužích mě nic učit nemusíte, Křenková. Já vím své. Slyšela jsem, že Vašek toho vepře nakonec udal hrubě pod cenou. Mně by se hodila vaše koza, jestli mi ji prodáte. 15 zlatých bych vám za ní dala. Takovou cenu nemá. Koupím si ji za kolik chci. Berte nebo nechte. Děkuju vám, Bavorová. Jste hodná. Hodná nejsem, ale spravedlivá. Hodně štěstí vám přeju. Jedete, Vašku? A co? Práci pro tebe už mají?
Nastálo zatím nic. Uvidí se. Zůstat stejně nemůžem. Dobrým lidem štěstí přeje. To už je on, tatí? To je on, Kačenko. Nastupovat! Kdo pak tu jede do Klato? Já budu první! Ne, já první! Tak pojď, Páro. Skazoval si, kdy jedeme? Skazoval. A říkal, že přijde? Už musíme jet. Možná se jen zpozdila. Pojď, mami, už jedeme. Ona určitě ještě přijde, musí. Sbohem, přednosto. Naschledanou. Vyřiďte prosím vás, paní mámě Vondrouškové, že to celé není pravda. Že jí děkuju za všechnu pomoc. Vyřiďte jí to, prosím, musíte jí to říct. Tak se můžu spolehnout na tvůj hlas? Snad jsem řekl, ne? Já slovo držím. Jo. Vidíš, nakonec se z celého výboru nejlíp domluvíme my dva, Josefe. A já ti řeknu proč. Protože nám jde oběma o obec. Je to tak. Víš, tenkrát, když se to mlelo s tím Křenkem, všichni říkali, ti dva, jako ty a já, spolu do smrti nepromluví. A mě to mrzelo. Nemyslí si, že ne. Že jsem to dělal snad i rád. Ale prosím tě, Matouši, nevytahuj, co je dávno pryč. Já bych ho tu i držel, Křenka. Ale pro ty řeči, co vznikly, pryč museli. Ano, jo. Ještě by se říkalo, že ho tu nechávám kvůli jeho ženě. Měl bych doma pak peklo. No, nebyl špatný. A mýval jsem ho rád, ale když jednou obec rozhodla, je třeba to respektovat. Z jara za nimi žena jela, ale už tam v Klatovech nejsou. Prý snad někde v Plzni, nebo v dolech na severu, nebo někde jinde. No, zavřela se nad nimi voda. A co je nám do nich? Já myslím, že se jim nevede zlé. Takový jsou jako plevel. Ti se vždycky někde uchytí. Děkujeme za přízeň. Sledujte nás na Facebooku Motyl rozhlasové hry.